Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Prosazuji deprivatizaci vody, tedy návrat vody do rukou měst, obcí či krajů. Privatizace naší vody, která proběhla pod taktovkou všech dosavadních vládnoucích politických stran v čele s ČSSD, ODS a KDU-ČSL, je zločinem století. A lidé za tyto zločiny platí tvrdou daň dodnes formou předražených cen, které jsou často vyšší než v západní Evropě, kde však mají trojnásobné platy. Lidé by na tyto privatizační zločiny těchto politických stran neměli u voleb rozhodně zapomenout. A já vás prosím o podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD v klíčových volbách do parlamentu letos v říjnu. Voda patří k tomu nejdůležitějšímu, co bychom měli společně chránit a opatrovat. Bez ní prostě nepřežijeme. Je to ta nejstrategičtější surovina, kterou máme. Vlastně, dovolte mi se opravit. Je to ta nejstrategičtější surovina, kterou ve velké míře už nemáme. Po roce 1990 byla naše voda ve městech a obcích rozprodaná nejrůznějším společnostem. Obvykle neprůhledně a za pakatel a za velmi nevýhodných podmínek. Majiteli se stali jednak čeští spekulanti a z části západoevropské koncerny. Některé podvodné prodeje dodnes řeší soudy. A příklad ohledně deprivatizace vody si naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD bere v nejvyspělejších zemích světa. Například v německém hlavním městě Berlíně zvítězila přímá demokracie, kterou prosazujeme. V roce 2007 vznikla v Berlíně občanská iniciativa, která si dala za cíl rekomunalizaci, tedy deprivatizaci zásobování vodou. Občané zorganizovali kampaň, která postupně sílila a zvyšovala tlak na politiky a občané soudně vyžadovali zveřejnění celé smlouvy. Představitelé města se bránili, že by to představovalo vyzrazení obchodního tajemství. Ale našel se někdo, kdo smlouvu poskytl tisku a tisk splnil svou funkci, na rozdíl od České republiky. A smlouvu otiskl a ukázalo se, jak je pro město nevýhodná a už nebylo co tajit. Zároveň občanská kampaň se sbírala v Berlíně 280 tisíc hlasů občanů Berlína pro vyvolání referenda, které v roce 2011 přineslo 660 tisíc hlasů pro deprivatizaci. Vystupňovaný tlak město donutil smlouvy vypovědět a zpětně vykoupit vodárny. U francouzské firmy Veolia to už v Berlíně proběhlo. S německou RWE se berlínský senát, vedený v současné době velkou koalicí sociálních a křesťanských demokratů, domluvil na kupní ceně 650 milionů euro, kterou město zaplatí z rostoucí výnosu svého podílu u RWE. Takže to daňové poplatníky nebude stát nic. Naopak, spotřebitelům byly ihned během roku 2013 vráceny poplatky za vodu ve výši 60 milionů euro, což se rovná 15% snížení ceny, které se udrží i v dalších letech. Ale pojďme k dalším příkladům. Když američtí osadníci chtěli kupovat půdu od indiánů, nikdo z indiánů netušil, co chtějí. Říkali si, copak lze, aby běloši vlastnili půdu, na které indiáni žijí? My bychom si měli položit otázku stejně. Copak lze firmám prodat vodu, která patří odjakživa lidem v České republice? Ta voda přece nepatří nějakým konkrétním lidem či firmám. Voda patří k naší zemi a tu nelze přeci nikdy nikomu ve skutečnosti prodat. Je dědictvím a majetkem celého našeho národa, nikoli nějakých zastupitelů, politiků nebo jednotlivců. Zisk z prodeje vody je proto majetkem nás všech, ale je úplně absurdní, když plyne někam do Německa nebo Francie. To, že voda na mnoha místech nepatří nám, má více důsledků. Nejen prostou nemorálnost. Pochopitelně taková voda je až několikanásobně předražená oproti skutečným nákladům, protože cílem soukromých majitelů je zisk a čím větší, tím lépe pro ně. I to je proti zájmům nás, občanů i státu. Cílem našeho hnutí SPD je naopak to, abychom v naší zemi žili co možná nejlevněji, za co nejlepší kvalitu života. Dalším problémem je hrozba terorismu nebo války. Voda může být cílem útoků teroristů a prostřednictvím vodovodu lze ohrozit miliony lidí v celé naší zemi. Není vůbec moudré, aby tak strategickou oblast měli v rukou neznámí soukromníci. Voda není a nesmí být tržní zboží. Ostatně nikdo si nemůže vybrat dodavatele ani vodu. Vodovod máme doma jen jeden. A pokud tady máme přirozený monopol, tak jeho majitelem může být jedině stát
kraj nebo obec. Návrat vody pod společnou správu občanům je jedním z hlavních bodů programu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. A já vás prosím o podporu v klíčových volbách do parlamentu letos v říjnu. Chceme, aby se voda dostala zpět do rukou krajů, měst a obcí. A aby například cena vody byla limitovaná přesnou hranicí nad prokazatelnými náklady. Chceme, aby záruky nad bezpečností vodních zdrojů převzal stát a veřejnoprávní majitele. Cíl je, aby voda byla levná, kvalitní, všude dostupná a bezpečná před útokem odkudkoliv. Cíl je, aby přiměřený výdělek z prodeje vody byl použitý pouze ve prospěch zmíněné kvality a bezpečnosti. Vycházíme přitom z hlavního principu našeho programu, že cílem není jen zvyšovat HDP, což roztáčí spirálu inflace, ale také zvyšovat kvalitu života každého jednotlivého konkrétního člověka, a to tím, že co lze, se pokusíme zlevnit a zjednodušit. Je hezké, když nám vláda řekne, že nám roste HDP, když to je dané třeba tím, že voda v naší obci či městě je pětkrát dražší, než by doopravdy musela být. Takový nesmyslný růst, ať si vládní ekonomové strčí za klobouk. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte se vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil, a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.